to, jestli už mě vidíte, protože já jsem opravdu nebyla vidět, takže se strašně omlouvám, furt tě nevidím. Už musím být vidět, protože už jsem vidět i u přítele na telefonu. Přestaňte si vymýšlet, protože už jsem vidět. Přestaňte si vymýšlet, já už jsem vidět, tak si nevymýšlejte. A vydržte chvilku, já tady zapnu duel a odnesu příteli zpátky telefon. Tak asi mu prešlo odvolanie. Už jsem vidět lidi. Lebo on dostal ban na ten účet. Reval na streame a dostal ban. Dobře. Ano. Tak dobrou chuť. Tak, sorry lidi, už jsem tady. Já jsem jenom dala Láďovi pusinku. Já jsem jenom dala příteli pusinku. Tak, co tam dáme za světlo? Zobralo ti to viny zbytočně. Já vím, ale tak já jsem fakt nebyla vidět. No, a nevím, čo tomu TikToku poslednú dobu je. Já taky nevím, protože na tom Vivo mi to vždycky fungovalo. Ale ono celý TikTok poslednú dobu nejak seká. Teď se nám sekla Katarinka, tak co s tím je? Katy se úplně sekla. Sluší vám to s Láďou spolu, děkujeme. Slon nebo žirafa, ale za mě, jelikož já jsem měla dobrý vztah se slonama v Thajsku, protože jsem se koupala se slonem, jela jsem na slonovi, takže za mě slon. Ale jo, aha, tak ona nebyla sekla, to bylo jenom, jak se nehejbala. Jej? Ahoj, Boldri. Ahojky, Láďa a ty mega, děkujeme. Když jsi byla v Thajsku 2018, mě tam vzala moje rodina, takže za to jim jsem vděčná. Hezké vlasy. To je potom šamponu z Actionu. To je potom šamponu z Actionu, mám takhle hezký vlasy. A aký máš šampon z Actionu? Jejda, co to je za šampon? Lidičky, viděl někdo ten můj hal z toho Actionu, nevíte, jak se jmenoval ten šampon? Já vím, že to bylo s kondicionérem, ale teďka přesně nevím značku. Ví někdo z vás, jak se jmenuje ta značka z toho Actionu, ten šampon, prosím? Jo, Palmolive, ano. Palmolive a takovej oranžovej. A nebyl ani drahej. Díky, ďakujem krásně, šetri si. Ty jsi byla v Hlučíně, syn tě viděl. Ano, byli jsme se v Hlučíně projít. Neposílajte mě, dětka. Naozaj. Jako docela hezký ten Hlučín. Bro, neurážejte jí, přesně tak, já se snažím dneska chovat k vám hezky. Já tě viděl v Kauflandu a kdy? Čo si bola na nákupo? Ale to ne dneska. Vicky, neposielaj, ďakujem v krásne. Bohumíně jsme byli dneska, no. Byli jsme v Bohumíně, no. Prosím, neposielaj. Kdo chcete podporiť, tak zalajkujte. Byla jsi na pohovoru VIPu? Nebyla. Já jsem odřekla ten JIP, protože bych se tam neměla jak dostávat, to je strašně daleko a blbá doprava. Tvůj nejlepší seriál. Ale já asi nemám oblíbený seriál, my na seriály nekoukáme. Někdo zvoní, ne? Nikdo nezvonil, co vám je, halo? JIP je strašne ťažko dostupný, ale akož dá sa tam dostať, ale je to blbé tam, no. Co si vymýšlíte, že někdo zvoní? Nevymýšlejte si. Ahoj, koník. Vitaj. Ahoj, koník. Ahoj. Adio, teď jsem to slyšela fakt, tak počkejte. Kdo by zvonil takhle pozdě? Vydržte tady, třeba se vám to zdálo. Ja som nič nepočula teda. No, a ja mám ale
takže jsme si 1-1. On asi opravdu někdo zvonil. Neposílajte nic, prosím ťa, ďakujem krásne. Ja som to vravala na začiatku streamu, neposílajte nic, prosím vás. Nazdar, nazdar. Že to lidi slyšeli, když tak zvonil, tak proto se ptám. Ahoj, Julko môj. Ano. Bože, to jsou dementi, chápeš to? Ja som taký zemiak, no. On někdo zvoní a pak tam nikdo není. Ale neposielaj, naozaj. Nie. Chápeš to? Ďakujem krásne. Čiže ja som nič nepočula. Ne, fakt někdo prej zvonil, ale nikdo tam nebyl. Ďakujem krásne za výhru. Ďakujem aj za zdieľačku. Děkuju moc za dárečky. Koník, môžeš toto? Ahoj, Dáda. Musíš ísť vedľa písať. Keď sa chcete pozdraviť, Děkuju moc za ty dárečky, vážím si toho. Lidičky, Ježíš, a není to snad jedno, kolik je Láďovi, pane bože, nebudu tady říkat žádný věk. Co je vám do toho? To jsou fakt darebáci, co zvonili, no to jo, no. Však nikto nezvonil, tak čo vám je? Zvonil? Fakt? Mhm. No. Ježíš, děkuju za rukavici. Lidičky, máme rukavici. Má někdo něco do rukavice, prosím? Pojďme něco zkusit do rukavice, prosím, ať máme více bodu. Máme něco do rukavice, lidičky, prosím. Feve, neposielaj nič. Máte někdo něco do rukavice, lidičky? Asi máme tu rukavici zbytečně, koukám. Nevadí. Děkuju moc všem. Máďa. Vicky, neposielajte nič, prosím vás. No, stop, lebo si vypnem darčeky. Neviem, ako sa to robí. Čo ideš robiť, Aďa, cez týždeň? Ten filtr ti dělá zlé oči, tak já ho klidně vypnu. Darka, ja som zvedavá na to, no ale akože je mi to ľúto po jednej strane veľmi. Ďakujem krásne za follow, Mirel. Nic není za mnou a přestaňte psát kraviny. Jaj? Má aj mne strašne, ale ešte také hnusné. Vieš, že to není prirodzene, ale také hnusné. Nechcem vyprávať o čom. Ty vieš, ďakujem krásne, Dark. Andielská mrška, ahoj. Děkuju za ružičku. Veve, ďakujem krásne, prosím ťa, nič neposielaj. Děkuju moc za ružičku. Děkuju. Ďakujem, mrška, za osrdieťkovanie. To ja Děkuju neviem. moc, Miro. Pýtajú sa ťa, Aďa, Já nevím, jaký film. Aďa, čo by si chcela do rukavice, sa tu niekto pýta. Nebudu nic říkat, kdo chce pošle, kdo nechce, nemusí posílat nic. Kajisek, nerozumiem ti. Děkuju za ružičku. Veve, ďakujem krásne. Za zemiačík, to je náš gift. Děkuju za pusinku. Ahojte, ahojte. Ahoj, Ádi, ahoj, ahoj. Ty musíš písať vedľa. A to tu Je, nevidí. děkuju za srdce z prstu, děkuju moc, ale nějak se to nechytá, nevím, co s tím je. Ľudia, ja som sa tak divne vyspala a teraz, keď otáčam hlavou, mi praska za krkom, ale tak strašne. Čo s tým mám urobiť? Já. Dobre sa mám. Dobre sa mám. Vy sa máte ako? Koniec víkendu. Co jste dneska Ale- dělali lidi? Nič, môj muž nie je doma, má dlhý víkend, takže som doma. Tak klasické. Ahoj, ahoj. Také klasické domáce práce a zajtra už má voľno. Děkuju za tadyhle to. Mne to nejdele už. Děkuju za ružičku. Mne to nejdele už.
Děkuju za Normálně. růžičku, moc si toho vážím. Děkuju vám za dárečky. Doprava, keď točím hlavou, tak mi tam tak škube. Neviem, čo s tým mám spraviť. Ešte, čo, ty chceš ma to? Poškodiť, Leuš? Ja neviem, ja spím Musíte všelijak. mě urážet, já vám nic tady nedělám. Děkuju za to tofu. Ahoj, Vortex. Andelská mrčka, ako sa máš? Cože? Tu sa pýtam andelskej mrčky, že ako sa má. Čiko, ahoj. Hezké světýlko, Adelko, děkuju. Teda nemáš zablokovaný krk, to bude dobré. Adelko, kolik No. tě stálo to za zády? To bubble tea stálo 80 korun. Je to možné, lebo som mala otvorené okno, decka. Takže je to dosť možné. Děkuju za srdíčko. Ale dobre sa mám, pohodový víkend. Mohlo by sprchnúť trošku teraz. To by mohlo pršet, no. No, mohlo by. Ale teď už ne, teď už to video nenatočím, je tma. A rýchlo beží dovolenka, že? Nej tomu barní. No tak ja mávam Dimexol. Odkud je bubble tea, tedy? Ja mávam Dimexol. Áno, aj u nás ľudí iba Nemám oblíbenou značku lidi. tak, nejak sa to volá na uvoľnenie, vieš, krku, lebo ja s tým mám problémy a už nemám. Musela by som ísť doktorke a mne sa nechce. No taký blbý spoj k doktorke. Martin, ahoj. Zahníš si filter? Nie. Moja odpoveď je nie. Musela by som ísť doktorke. Ďakujem, Martin, za lajky. Děkuju všem moc, vážím si toho. No, tá dovolenka vždycky rýchlo ubehne, to je to. Ne, ten, kdo nepošle dárek, neznamená, že půjde do bloku. Ani náhodou lidi. Mne stačí ale... Nelíbí se mi shopping park, protože na mě v tom shopping parku je moc lidí. Ďakujem, Veve. Děkuju, ahoj Niko. Jak se máte s Tomem? Všechno v pohodě? Mne stačia lajky, takže keď ma chcete podporiť, tak polajkujte, ja som spokojná, vy ste spokojní. Samozřejmě, že mi vadili i ty lidi v zoo, ale tak to bych nesměla chodit nikam, víš co. Ahoj, máme se dobře, tak to je fajn, Niko. A kdy odlítáte na tu dovolenou? Ďakujem za follow. Děkuju Sany za ružičku. Toho Adama dáme asi do bloku. Děkuju za srdíčko Sany. Ďakujem za repostiček. Dark. Dark, no zvedavá som, ja ťa budem informovať potom. Ďakujem krásne za ružičku. Možná příští rok na dovolenou. Dovolená je drahá. Potom ja ti nahrám hlasovku. Ja som si to včera tu nakričala, že čítaj Instagram a ty nič, ale ja ti nahrám hlasovku potom. Ďakujem, Luky. Nikol, děkuju za růžičku. Ahojte, ahojte, všetkých vás pekne zdravím. Děkuju Leno za osrdíčkování. Ahoj, ahoj, zdravím všechny, co jste dneska lidi dělali, jaký jste měli den. On tam nebol. Práve jemu to volali. Ďakujem krásne, prosím ťa, neposielaj nič. Ďakujem Itálie krásne. by stačilo, nebo Řecko, ale Řecko je drahé. On bol v robote, jemu to volali. No, On tam každá dovolená mimo Česko je drahá, no. Ale aj v Česku to je drahé, však keď tie vstupy sú tu na niekde, ideš tak vstupné, nejaké jedlo, pitie si chceš kúpiť, dať si na výlete a je to drahé. Ale v té zoo, jak měli drahý občerstvení, hrůza. Tento rok som nebola ešte v zoo, musím sa priznať. Jako my jsme tam byli, ale jako vadilo mi, kolik tam bylo lidí, no. Jsem v Tunisku na dovolený, tyjo, tak si to užij. Vieš, cez Vianoce do práce. No, ja Vianoce milujem. Počkej, my jsme žádnou kukuřici nebrali, prosím vás. Jaký kukuřice? A dala by som si varenú kukurici. Máme nejkrásnější zoo v Ostravě. Ale já nevím, já jsem třeba v té zoo jako ve Zlíně třeba nebyla, tak já nevím, nemůžu posoudit. Já v jediný zoo, ve který jsem byla, tak jednou
jsem byla v zoo Dvůr Králové a v Praze, jinak jsem No nikde tak to nie. nebyla. Tiko. Děkuju za osrdíčkování. V Jihlavě byla krásná, taky Hlava je daleko, víš co. Zlín má peknú Sany, zoo. děkuju. Ďakujem za zdieľačky, Dark. Zlín je malý, aha. Zlín je malý, ale je pekný. Ešte do Olomouca som chcela ísť sa pozrieť do zoo, že vraj tam je tiež taká menšia. Ano, já jsem utekla ze zoo, no. A to je taká menšia, tá v Olomouci, ale že tam môžeš ísť aj s pejskem. Zoo, v Polsku zoo a Zlín je fajn. Zlín nože je menší, no. Tak oproti Ostrave asi určite. Opice z výběhu, to víš, že jo. Sany, děkuju. Ano, Katarinka má 2 pejsky, tak co se divíš? No, oproti Ostrave, no. Tak vieš, ja sem často akože sme chodili a potom jednej doby nás to prestalo už baviť. Nebudu si už barvit vlasy. A co Jičín? Tam je tiež zoo? Děkuju, Sany. Ježiš, ďakujem Co to je? krásne. Ja neviem. To je Oni nějaký ma nový? malujú. Vroclav. No to Ďakujem hustý. krásne. Kreatívny Rojko. Prosím ťa, neposielaj mi nič. Ďakujem krásne za výhru. 4 viny máme. Co máte všichni s tou kukuřicí? Ja som mala minulý mesiac takú mániu, že som si stále chodila kupovať večer kukuricu do Teska. Áno, Tinka, že vraj tam môžu ísť psi, no, normálne do zoo. Děkuju moc za dárečky. Ja by som to chcela niekedy vyskúšať. A býva tam veľa ľudí? Ahoj, Týnuš. Vítaj, mrška, vítaj moja. Ďakujem krásne za ružičku, ďakujem za srdiečko, ďakujem za holubičku, papričku, pusinku, srdce, duhu. Ďakujem krásne, šetri si kojny, prosím ťa. Ale ona nekradla kukuricu. A ty si kradla kukuricu? Ne, Nebo... žádnou kukuřici jsem nebrala. Ja si teraz predstavujem v tom kukuričnom poli, jak do igelitky ťahá kukuricu. Já jsem si dělala na videu srandu, pane bože. Lidi, že nepochopíte srandu, to je váš problém, jako. Jaj. Bože. Ďakujem krásne. Bebe, neposlal mi Áno, nič, som bloknem ťa. Prestaň. U nás kradnú aj kolejnice. Martin, všetko sa kradne. Ladislava si v zoo nenechali. Ne, Láďu si tam nenechali. A já bych jim ho tam ani nenechala. Bylo by mi po něm smutno. Ďakujem krásne, neposielajte mi nič, prosím. Rúžičku zalajkovať a je dobré. Ďakujem za follow. Ejša, ahoj. Ne, Láďa říkal, že by mě v zoo Ne, nenechal. naozaj, lebo tak, no. Přestaňte už s tou kukuřicí. Já jsem si dělala na videu srandu, pane bože. A čo si povedala na videu? Já už ani nevím, něco v tom smyslu, že tady je pole, kde jsou kukuřice a já už ani nevím, lidi, co jsem tam říkala na tom videu, něco v tom smyslu, že bych si dala, nebo já nevím. Jaj? Víš, že špatně skončíš, nevyhrožuj. Kto by si dal kukuricu? Píšte áno alebo nie do komentárov.
Dáme si dotazník. No. Bol si dneska na kukuricu? Dobre. A Luky píše, že bol dneska na kukuricu. Na polu. Vlasy pěkné, děkuju. Áno, milujem. A ja milujem. Jo, já už jsem špatně skončila, aha. Ja milujem tiež kukuricu. Mám kukuřici. A koupila jsi si ji nebo natrhala? Ja len kradnutú. Dobre. Dobre. Ceruzní akurát. No tak to kukuričné. Kukuričné prdy budeš mať, Luky. A ja mám rada kukuricu inak. Keď ju tak fajne uvaríš, Jarda s dobrým srdcom, ahoj. Přestaňte, každý má někdy těžký život, no asi tak. Přestaňte mi tady fakt vyhrožovat. Ahoj, ahoj. Děkuju. Ja mám rada všetky tie zavarané malé kukurice. Ahoj, ahoj, ahoj. Grilovaná A kukuřice Tinka, ne. ja tiež teraz už by som nešla, ako decka sme chodili. S Nechte jí maslom být a asi solou, tu. áno. Ahojky. Ahoj, Kukuricu na Adélko. pici musím mať. Ahoj, princezno. Kompot kukuričný? Děkuju za osrdíčkování. No, to je blbosť. Děkuju moc. Ďakujem krásne, nešetri si kojny, nič neposielaj. Ďakujem krásne za osrdiečkovanie. Kto chcete, stačí mi osrdiečkovanie, like. Ja som s tým v cajku. Dal by som si teraz aj ja, kvôli vám pôjdem do Teska. Ďakujem krásne. Ďakujem. No je 5. vín, decka. Zaslúžene, Ahoj, ďakujem. Danunko. Idem na pole ser na Tesko. Nemáme tu také pole s kukuricou, Luky. Aďa, kvôli tebe teraz pôjdeme všetci na pole. Pre kukuricu. Ne, nechodím ven bez Ládi. No, teraz všetci majú chuť na kukuricu. Musíš za mnou do Krnova. Ešte nás zavrú policajti, že sme kradli. Udeláme práca, každý donese kukurici. Že Jarda s tebou pôjde do obchodu kúpiť kukuricu. Veve, ďakujem krásne. Milý, ahoj. Bože, ale však to, keď sme boli deti, tak sme sa chodilo normálne na pole pre kukuricu, či nie? Všetci ste chodili, nie? Ja, my sme chodili ako decka. Teraz by som sa bála ísť normálne kradnúť kukuricu na pole. A na oheň to bylo žrádlo, tak. Špekačky sa opekali, kukurica, zemiaky do pahreby. Všetci sme chodili, jasné, že áno. Přestaň tady Ďakujem, spavovat. Terka. Ďakujem krásne. Ne, nenosím pleny. Jaj? Prepáč, Aďa. Ďakujem za kapibara. Jsi fakt paka. No teraz Ahoj, sa ahoj. ale neviem, akože či to Zdravím všechny. Ďakujem.